To a teď já jsem si tam jako sednul a teď to je taková ta barovka a mě to prostě nevycházelo. Jo. Já jsem prostě ruce měl takhle a teď říkám, to nejde sedět. Teď jsem si dal ruce takhle, teď já říkám, to taky nejde sedět. Teď já můžu si to dát nic, ne, nemůžeš, ta výška je nastavená. Tyjo, já říkám tohle. Já tam takhle seděl úplně jako, tyjo, říkám, to je úplně blbý. Pak v přestávce někdo za mnou přišel, že sedím blbě zase, ať se narovnám takhle a opře se tohle srovnej. Dejte mu papír a tušku, jak jsem tam měl prázdný papír a s tuškou. Jo. No, režisér s tou úplně nebyl spokojený. A to přišel, no jasně, mě to učil, jak si mám sednout tohle a pak mě, já říkám, a to jsem tady jak blbec zase. Papír a tušku, jak jsem dostal prázdný papír a tušku před sebe, aspoň jak jsem držel tušku na začátku. Jo, takže jako všude, když se dostaneš do nějaký nový práce prostě, nebo do něčeho novýho, takže jsem se to jako učil.